Když to vezmu od začátku, před 17 lety, když jsme zakládali naši firmu DI5 Architekti Inženýři, tak jsme hledali nástroje, které by dokázaly propojit přípravu staveb, propojit projekty, propojit výstavbu, propojit provoz budovy. V té době jsme připravovali projekt hlavní správy ČEZu a prakticky po celou dobu přípravy jsme aktualizovali 3D data, aktualizovali jsme 3D model a pracovali jsme s 3D modelem až do vlastní realizace stavby. Následně jsme předali veškerá data investorovi tak, aby je měl pokud možno v co nejpřehlednější podobě pro následné změny a úpravy projektu. Tato stavba dostala v roce 2002 titul stavby roku a pro nás tímto přístupem bylo naprosto přirozené před 6 lety přejít do světa BIM. V dnešní době připravujeme prakticky veškeré naše projekty BIM postupy a BIM technologiemi a spolupracujeme v BIMu se všemi našimi profesemi a veškeré i tyto subdodavatelské a další projekty se zpracovávají v BIMu. Naučili jsme se spolupracovat online nad modely, tato data sdílet s našimi subdodavateli, sdílet je s našimi klienty. A v dnešní době mohu říct, že prakticky všech 30 našich architektů, stavařů, statiků pracuje v Revitu a v dnešní době ani je nenapadne pracovat v jakémkoliv jiném softwaru, protože tyto postupy jsou dnes pro ně jednodušší. Víceméně i pokud budeme zpracovávat jakýkoliv malý projekt, nějakou drobnou stavbu, tak budeme postupovat stejným způsobem jako u těch velkých a i vilku, rodinný dům, cokoliv dalšího budeme zpracovávat v BIMu. Nyní samozřejmě pracujeme dál na zdokonalování našich projekčních postupů. Ale to, co nás zajímá především, je schopnost pracovat s daty. Dokázat připravit projekt takovým způsobem, aby pro našeho klienta neznamenal pouze návod na to, jak postavit dům a dále mu byl již k ničemu. Snažíme se, aby data, která pro investora připravíme, aby mu sloužila opravdu po celou dobu životnosti stavby a aby postupem času dokázal využívat výhod, která tato data mu přináší. V námi připravovaných projekčních datech vidíme obrovský potenciál. Tento potenciál se dá využít nejenom v době výstavby, on se dá použít i v době provozu stavby. Zde bych zmínil například naši účast na projektu nové budovy ČSOB, kde jsme připravili BIM Execution Plan, který se zabývá vlastně nasazením BIMu v procesu přípravy, v procesu výstavby a především v procesu užívání stavby. Vlastně nalinkovali jsme způsob, jakým mají být projekty připraveny, jaký mají být obohacovány v průběhu výstavby a v jaké podobě mají být předány investorovi, tak, aby je prakticky na jedno kliknutí myši mohl využívat ve svém facility managementu. V rámci tohoto projektu jsme zároveň převedli objekt v Radlické do podoby BIMu a ten již dnes využívám ve správě budov. Mohl bych ještě zmínit další způsob užití BIMu, a to například na projektu, který zpracováváme dnes v Uříněvsi, jedná se cca o 1000 bytových jednotek. A naše projekční BIMovská data byla využita jednak při výběru dodavatele, jednak při optimalizaci cen při výběru dodavatele, byla ale využita zároveň pro marketingové účely, pro potřeby smluv a jsou nyní využívána v době výstavby pro optimalizace a pro zkvalitnění projektu. Jako další bych mohl zmínit projekt Riga, který zpracováváme pro Skansku. A zde bych podotkl, že Skanska je jednou z mála společností na trhu, která dokáže BIMovská data využít nejenom při přípravě, ale také v realizaci stavby. Tak z mého pohledu je BIM běžnou praxí. A co se týká celého stavebnictví,
tak se prosadí zítra, maximálně pozítří. Náš ateliér se snaží tohoto procesu aktivně zúčastnit, ať už je to v podobě našeho členství v organizaci CZBIM, která se zabývá standardizací procesu BIMu v České republice, nebo je to účastí na různých konferencích, kde se snažíme prezentovat naše vize, nebo tím, že se zúčastníme pravidelných jednání mezirezortní komise k zavedení BIMu. Spolupracujeme například s CAD studiem na vývoji nových BIM aplikacích, které umožní investorovi lépe data sdílet a lépe data využívat. Tato činnost dostává DI5 do pozice žádaného konzultanta, ať už je to z pohledu účasti na konferencích, anebo u našich klientů, kterým se snažíme poskytovat návod, jak efektivněji investovat své prostředky.